Takže, čo lidi? Dneska jsem se Segrou a Segra si pro vás připravila nějaký tričky na trampošce. Tak Segra, pojď na to. Znovu, oni to moc neviděli. Rozkákej. Nějaký jiný. Ještě nějaký jiný. Zkus tu prdelačku. Ta se ti moc nepovedla. Zkus ji znovu. Ještě pár salt. Hele, a vzpomínáš, jak jsme se učili od toho řezníka? Tak ho zkus. Jsi si vymyslel jednoho řezníka. Takhle, počkej, zaberu tě. Zkus ještě znovu a zůstaň, já tě zaberu, jak tam sedíš. Takže vám tam takhle vlastně sedí. Omlouvám se, že je to trošku to kostičkované, ale jak vidíte, to je prostě sídno, takže nic s tím neudělám. A prostě, takže jen tak a na závěr toho videa Segra skočí, jak si udělá tu hvězdu, tak po jedné ruce, jak jsme se učili. To dáš. Lidi, tuto je. Hopla. Viděli jste to? To bylo po jedné ruce. Takže sdílejte, odebírejte, lajkujte. A já se s vámi loučím a čau čau.